našich nocí, možná nám už z nich jde hlava kolem. Jsou v předvánočním a vánočním čase slyšet všude. A přece mohou se nás dotknout někde hluboko v srdci, i když je slyšíme už po tisící. Koledy totiž sobě skrývají střípek hlubokého poselství, po kterém toužíme a které postrádáme. Jsou to písně nejdelších nocí v roce, písně o naději a světle v temnotách. A různé temnoty přece doprovázejí každého z nás. Nevypínejme proto automaticky, nebojíme se do koled někdy i zaposlouchat. Je v nich pozvání k lásce, naději a radosti, které tento svět nemůže dát. Nechte se tedy pozvat a poslouchejte a rozjímejte. Že někam patří, poskytuje člověku prostor k životu, opravdově se zajímá o druhého, neodsuzuje, neponižuje, přijímá člověka takového, jaký je, přináší naději tam, kde již naděje není. Je již nezištným darem, dochází naplnění jen v Bohu, protože Bůh sám je láska. Boží láska bdí nad každým z nás. Boží láska bdí i ve chvílích, kdy je v našem životě všechno zahaleno tmou, když vše spí. V jistotě Boží lásky plné přítomnosti můžeme jásat i uprostřed všech temnot. Můžeme se hřát, i když je stín a mráz vůkol nás. Thank you.
porodila spasitele světa. Betlém spí a nikterak netuší, že nastala hodina spásy. Svět prožívá venku první podivuhodný vánoční sen. Nedaleko před branou města hlídají pastýři svá stáda. A tu, obklíčen nadzemským jasem, snáží se k ním anděl. Jako radostný hlas zvonů zní jeho slavné poselství tichou nocí. Nebojte se, zvěstuji vám radost velikou, která bude všemu lidu. Narodil se vám Spasitel, to je Kristus Pán v městě Davidově. A toto bude vám znamení. Naleznete dítko plénkami ovinuté a položené v jeslích. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Pokud svět světem stojí, nikdy se mu nedostalo vznešenějšího poselství než za oné svaté noci. V udobném chlévě za studené noci narodil se ten, který zachovává svět a určuje časy. Odtud Josef pocházel. Když tam byli, naplnili se dny a přišla Mariina hodina. Porodila svého prvorozeného syna, zavinula jej do plenek a položila do jeslí. Radostně a volně oddychoval svět. Světlo sneslo se v ruce chudých pastýřů betlémských. Chvíli zrušení údivem mlčky stály. Ale brzo jejich bázeň změnila se v radost a štěstí. Pojďme do Betléma a vyzme tu událost, kterou Pán oznámil nám. Přišli ke chlévu, nalezli tam Marii a Josefa,
A jak anděl jim oznámil dítko ovinuté v plenkách a položené v jeslích. Posvátné bázni padly na kolena a klanili se dítku. Poslouchá nejen do tónu vánočních kole, ale oblíbené jsou i vánoční písně. Spousta z nich měla ve svém repertoáru i bývalá stálice naší hudební scény Karel Gott. Jednu z nich si nyní můžete vychutnat díky svrčovskému minibandu. Příjemný poslech. Thank you.
vše popřebné a právě takto smýšlel František z Assisi, který zavedl tradici stavby vánočních jesliček. František z Assisi chtěl vzpomínat na narození betlémského dítěte, abychom vytušili, v jakých nesnázích se toto novorozeně ocitlo, když mu chybělo vše potřebné. Z jesliček nám promlouvá Boží něha. Nazíráme v nich Boží milosrdenství, které se stalo tělem, aby obměkčilo náš pohled a pohnulo naším srdcem. Svoji minutu slávy si teď vyberou nejen vynikající muzikantky, ale i zpěvačky Sabinka Rohrbacherová a Verunka Věnečková. Zaposlouchejte se tedy do nádherných tónů písně Si Boží člověkem se stal. Městečku jménem Betlém, věk nový nastal nám. Na svět přišel zářivěst, Syn Boží Kristus Pán. Jsou nazývány svátky lásky, a to nejen v kruhu věřících. Oslavování Vánoc a strojení vánočního stromku se stalo symbolem na celém světě, co tváří rozzáří vánoční strom. Thank you.
především lidem chudým, prostým a utlačovaným. Stal se pro ně symbolem lásky k bližnímu. Tyto myšlenky jim poskytovaly útěchu a naději v lepší časy, nejen pro sebe, ale pro všechny lidi dobré vůle. Myšlenka o lásce k bližnímu by měla být v každém z nás. Rozdávejme pochopení, lásku, úsměv, mějme srdce dokořán pro potřeby druhých, mějme úctu jeden k druhému. Jen tak bude svět kolem nás alespoň o trošku lepší. Tiše zaniká, dnes všechny struny v srdci znějí, ne mladost se jich dotýká. Básní Jaroslava Metlického bych ráda uvedla další krásnou skladbu, kterou jistě znáte v podání zmiňovaného Karla Gotta. Už z hor zní zvon. Yeah.
Zatímco Josef s Marií putovali do Betléma, jeden z andělů svolal všechna zvířata, aby mezi nima vybral ta nejvhodnější, která budou v chlévě pomáhat svaté rodině. Jako první se hlásil lev, ale byl příliš hrubý. Poté přišla lstivá liška, pak pyšný páv a další a další. Zvířata předstupovala před anděla jedno po druhém a vychvalovala své největší přednosti. Avšak marně, andělovi se nezamlouvalo ani jedno z nich. Najednou si anděl všiml osla a vola. Anděl na ně zavolal. A co můžete nabídnout vy? Osel skromně odpověděl, nic. My jsme se nenaučili ničemu, jenom pokoře a trpělivosti. Konečně se anděl spokojeně usmál. Právě vás jsem potřeboval. Jak by to mělo být, jak to chci a jak to taky bude. Možná nás přemáhá touha mít vše pod kontrolou, zabránit chaosu, zachránit rodinnou atmosféru, vyrobit domácí pohodu a jiné. A nebo nás možná naopak přemáhá rezignace, strach a hlavně, ať už je to za námi. Svázanost všemi tradicemi nám možná bere chuť dýchat, něco vůbec pustit pod povrch. Zaposlouchejme se do vánoční písně, my zázraků a přání a nechme se unášet na vlně lásky, klidu a pohody. Thank you.
velmi známou vánoční píseň pod názvem Bim Bam má ve svém repertoáru nejen spirituál kvintet, ale také mistříňanka. Zvony jsou bez pochyby jedním ze symbolů Vánoc, jež jsou časem naděje, radosti a lásky. Zvonečky bývají častou ozdobou na vánočním stromečku či motivem na vánočních přáních. Mají nám připomínat, že cennější než bohatství je láska v našich srdcích. Zaposlouchejme se do instrumentální skladby Christmas Youth. Thank you.
sní o bílých Vánocích, tak, jak je známe z nezapomenutelných obrázků Josefa Lady. Jestli se sen stane skutečností, je však v hvězdách. Přesto ale vkládejme do svých snů jen to nejlepší, co v každém z nás je. Očekávanou zvěst osvobození. Na blízku i v dáli bojí se králové o své trůny a svoji panovnickou korunu. A on zatím přichází chudý a skromný, slabé dítko v chlévě betlémském. A tak se rozpíná závoj nevystihných tajemství nad jeslemi vykupitele. Proto všude, kdekoliv království dítěte betlémského má růst a zapustit kořeny, musí začít v chudobě a pokoře. A pozemský poutník, který chce mít podíl na tomto království pokoje a štěstí, musí být pokorný a skromný před Bohem. Poslechněme si téměř na závěr píseň z dílny Johna Lennona Happy Christmas, šťastné Vánoce. Co patří
přivítat mezi nás pana faráře, pátra Kovalika. Krásný večer přeji vám všem. Děkuji za pozvání. Velmi rád, jak mi čas dovolí, tak se tady zastavím. Kvůli tomu, že pro mě je to čas, kdy opravdu pořád sloužím, pořád běhám. Vy umíte se zastavit, mi to nedovoluje má služba. Takže i te Vánoce pro mě bude služba, ale radost setkání s vámi. Jste hodně už uslyšeli, co se děje, co se stalo, na co se připravujeme. A opravdu uvědomme si, na co se připravujeme. Co je důležité na Vánoce? Vánočka, řízek, bramborové sáva, dárky. Jestli někdo řekne ano, tak te tvé Vánoce zase budou prázdné, budeš otravené a pro tebe to bude jenom hodina, dvě oslav. Ne, jádro Vánoc to je Emanuel, to je Ježíš, který přichází, to je Bůh s námi, Bůh se mnou i v radosti, i v bolesti, ten, který přichází, ten, který byl, je a bude, který na nás myslí, který se nevnucuje, který přichází a má zájem vstoupit do našich rodin. Nevím, či tady v Česku je taková tradice. Bohužel 10 let jsem tady, ale nebyl jsem ještě nikdy na vánoční večeři kvůli tomu, že pořád jsem ve službě. Ale v Polsku je taková tradice jako dítě. To jsme měli takovou tradici v Polsku, že při stole bylo prázdné místo. A to místo bylo pro Ježíše, který přichází, kterého tak zveme do svojich rodin, aby byl s námi, aby nám pomáhal. A to vám přeji z celého srdce. Opravdu, přijměte ho. A te vaše Vánoce budou milosti plné, aby budete šťastní, přešťastní, ba super šťastní a nebudete otravení. A to vám přeji z celého srdce. Přeji vám příjemné, rodinné Vánoce, plné lásky, nadšení a překvapení. Ať te dárky opravdu také vám přinesou radost, ale říkám, největší je dar, to je ten, který přichází. A přijměte ho, on se nevnucuje. Tak požehnané, šťastné Vánoce vám přeji. A budete chtít mě uvidět, a uslyšet můj není hezký český jazyk, tak v Dolanách na Štědrý večer v 10 hodin budu se na vás těšit. Nemáte to daleko, takže přijďte v 10 hodin. Pro ty, kteří může byla by těžká mša svatá, tak mám jinou nabídku, to už je víc kilometrů, je to Švýchov. V 9 hodin jenom bohoslužba slova pro těch, kteří jenom vstoupí, posadí se i budou rozjímat. Vtedy já tam nežádám ani postav liturgický. Mám radost, že někdo vstoupil do chrámu i rozjíma. To je druhá nabídka. A dovolte mi ještě, že na nový rok 2020, který se blíže, i co budeme slavit, co budeme v postěli, on i tak přijde. Přeji vám hodně, hodně štěstí, pevné zdraví, hodně spokojenosti s tím, co máte. Taky tak nakonec to spousta už to zjistilo, nevezměme odtud. Tak buďme šťastní to, co má, s tím, co máme. Osobných a pracovních úspěchů vám přeji. Opravdu všechno, všechno nejlepší. I buďme šťastní, buďme spokojení s tím, co máme. Radujme se, největší dar, to je blížní, to je člověk, který je vedle mě. Největší dár, to jsou vaše děti, vnoučata. A s nimi se radujte. Ještě jedno krásné Vánoce. Omluvám se, že možná bylo to dlouho. Všechno nejlepší. Dovolte mi na závěr, abych vám všem poděkovala jménem Svrčovského minibandu za to,
Vždyť jste si udělali čas, zastavili se v předvánočním schonu a přišli se s námi naladit na strunová noc. A teď pojďme si zaspívat dvě známé vánoční písně, a to Rolničky, rolničky a Vánoce, Vánoce přicházejí.